Čau lidi, vítejte u dalšího videa Ukulele Morris, neboli šílená dvojčata. Ukulele nahradí Luci, takže je nemocnej. To je jedno. Tak jdeme na to! Tak, netačíme kdo s kým, máme tady papírek. Není nás víc, protože jsme vlastně tady sami, nemáme žádný sourozenci, kromě mě. Jo, Ona má starší bráchu, takže bude to... Já to budu říkat. Já jsem tady hlavní teď, jakoby. Takže první si napíšeme kdo. Prostě takhle. To se má, aby to nešlo vidět. No. Teď si to prohodíme. A kdo já? S kým? Musíš tam dát i to s, jo? Já vím. Ježiš. Počkej, kde tam? Co? To až pak, teď jsem si vzpomněla, že tam má být ještě co dělali. Víš? Počkej. Pardon, omlouvám se za tulku. Máme tady moc malý prostor. Nekoukej. Co tam je potom? Kdy to bylo? Kdy, viď? Jo. A vlastně teď to bude první kolo, takže to budu všechno číst já a pak Luci. Lucy. Tak a ještě proč to dělali? No, proč? Já to pořád píšu na začátek s tím velkým písmenem. Nevím proč. Tak, odevzdávejte mi. Počkej. Já jsem královna. Já Protože... Takový, já jsem královna. Ne, já jsem vůl. Hele, omlouvám se za to, že jsem dlouho nevydávala videa, protože jsem vlastně taky onemocněla a brácha to ode mě chytl. Počkej, hned to budu mít. Já jsem tam asi místo místo... Tak, otevíráme Lucky. Lucy. Já si to taky připravím. Ne, po druhém kole a až tohle je první kolo. Tak pojď. No. Lenka s Morrisem koulovali o večeru, protože chtějí děti. Takže oplačka. Lenka s Morrisem se koulovali o večeru, protože chtějí děti. A proč zrovna s Morrisem? Zneuctili jste moje jméno. No ty, já jsem to ne... Tak, teď já. Lucka s Míšou nakupovali v neděli, protože je vůl. Ale teď mám číst já. Až po druhém kole to Aha. Obě dvě vlastně, jak to přečteme. No, tak další papír. To 4 minuty, možná to bude trvat trošku díl. To nevadí. Na druhou stranu ne. Ne, to pak je divný.
Pak tam jdou vidět ty slova, není to zase taková. A ne, na druhou stranu takhle jako myslím. To je pak blbý. Budeme Trhni to, já to neumím. Počkej. Já nevím, jak se s tím zachází, takže. No. Ježiš, co jsem to udělala? Teď to rozstříhnu. Nůžky. Lucka s Míšou nakupovali v neděli, protože je vůl. A co bylo tady, že? Nejlepší bylo Lenka s Morisem, takže jako. Lenka s Morisem koulovali se na o večeru, protože chtějí děti. Proč tam nebylo Jirka s Morisem? Proč jsem nedala střih? Tak jdeme na to. Takže říkej. Kdo? Kdo s kým? Jak? S kým? Tady. Co dělali? A pak tam má být ještě jiný. Proč? Ne. To přeskočíme, aby to dávalo takový proč to dělali. Proč? Au. Tak, teď bude číst Luci. Tak jdeme na to. Takže, ježiš, mě to hned spadne, no. Ježiš. Moris s Honzou stříhali se, protože se mají rádi. A když tam bude stříhali se, tak to čtí jako se stříhali, jo? Je. Protože. A teď tohle, to bude zase nic. Ale nejlepší bylo Lenka s Moris. Ukulele s Naďou se štípali, chtějí mít auto. Protože chtějí mít auto. No, to je prostě, to jsem prostě já. Já chci auto, jo. A to mi je teprve 13. Ukulele. Tam není. S Naďou. Tak, tohle Takže tohle bylo pro naše video všechno. Teď vlastně dáme komentář, dáme střih a půjdeme na nějakou hru s Lucí. Myslím to v tom druhém výrazu. Takže jdeme na hrátky s Lucí a Luci si vymyslela, že budeme vlastně se ptát třeba, máš kluka? Ona bude mít sluchátka, bude to mít na plný perdy, takže mě bude jenom odezírat a musíme odpovědět, tak? Na plný perdy ne. To by Ne, to ne. To by nešlo slyšet. Takže jdeme na to. Nemusíš to stříhat. Takže Luci, zapálovala si někdy svíčku? Takže myslím si, že jsem nenapálila nikdy do značky, ale jinak bych to nechtěla ani zažít. I ty, víš, co jsem ti říkala? Ne. Zapálila si někdy sníčku.
svíčku. Ne. Jo, zapálila. Jak se to pouští? Takhle? Jo. Takže máš ořezaný pastelky? Ne, nikdy jsem na záchod nechodila. Jo, chodila jsem na záchod jenom jako malá. Teď chodím na nočník. Co jsem to zase řekla? Co jsi mi říkala? Počkej, já jsem to zapomněla. Co jsem říkala? To jsi mi něco řekla. Máš ořezaný pastelky? Paní, to není divně. Mám ořezaný pastelky. No, to vidíš sama. Tak dáme ještě 2 kola. No, víc trošku. Možná trošku víc. Ať tam jsou... Já jsem vůl. Máš? Máš ráda psy? Nebo... Co? Pust si to znamená. Máš ráda psy nebo žraloky? Nemám velký bulvy. Au! Au, nakopla jsem skříň. Místo tvojí Co mi říkala? Dáme. Řeknu. Máš ráda psy nebo žraloky? Takže. Zapínám. Chceš mít žlutý zuby? Ne, nikdy jsem neměla pohlavní styk. Můj brácha tohle sleduje. Nezapomeň dát like. Nikdy jsem neměla pohlavní styk. No tak tohle bude pro tohle video všechno, už to trvá 12 minut, takže my se rozloučíme. Tak vstávej. Vstávej. Pojď nahoru. 37 kilo. No, jasně. Tak my se rozloučíme. Čau.